Děkujeme za podporu všetkým fanoušikům. Děkujeme vám fanouškům za podporu v celé sezóně. Já chci poděkovat fanouškům Dukly za podporu v této sezóně. Chtěl bych poděkovat fanouškům za podporu, kterou nám dali v této sezóně. A doufám, že jsme úplně tolik nesklamali, když jsme spadli do druhé ligy a občas měli aspoň malou radost z nás. Chci vám poděkovat za podporu přes této sezóny. Víme, že to nedopadlo už až tak nejlepší a že víme, že to bylo velmi psychické, ťažké i pro vás, i pro nás. Určitě si myslím, že Dukla se vrátí do první ligy a určitě tam patří. Tak já bych chtěl poděkovat všem fanouškům, kteří nás podporovali jak doma, tak i na venkovních zápasech a budeme se snažit postoupit co nejrychleji zpátky do první ligy. Doufáme, že to bude hned příští sezónu samozřejmě a budeme rádi, když nás budete podporovat i nadále.